Tak já musím uvést, že to odůvodnění odvolání ředitele pana Prejdy mi připadá trapné za situace, kdy já jsem byl odvolán z dozorčí rady právě proto, že jsem upozorňoval na neexistující komunikaci mezi představenstvem a ředitelem společnosti. Myslím si, že byste to měli odůvodnit nějak důkladněji, lépe. Další věc, naprosto mi v té informaci o činnosti technických služeb chybí informace o pohřebnictví. To je bod, který si myslím v současné době také hýbe Jesenickém a je to záležitost velmi citlivá. Já jsem velice nemile překvapen tím, že představenstvo společnosti nepodniklo žádné právní kroky k tomu, aby zabránilo dehonestování technických služeb Jeseník, aby zabránilo šíření takových informací, které probíhaly v novinách. Když jsem já osobně se ptal na to, jestli jsou známy nějaké výsledky kontrol v technických službách, bylo mi sděleno, že ne. Když jsem chtěl vidět materiály, ty údajně šokující materiály, dokazující tu situaci v technických službách, tak mi bylo sděleno, že nejsou k dispozici. Já tedy tímto vyzývám všechny zastupitelé, kteří jakékoliv takové materiály viděli, aby se nyní přihlásili do diskuze, preferovali o tom, co viděli, co na těch materiálech bylo, co to mělo dokládat do vztahu k pohřebnictví technických služeb. Druhá věc, o které bych chtěla hovořit, je právě pohřebnictví. Vy, možná většina z vás, četla články, které probíhaly na Jesenicku o stavu pohřební služby. A teď ještě trošičku předběhnu. My jsme se to snažili nepublikovat veřejně, to, co se v pohřebnictví pod hlavičkou technických služeb dělo. Nicméně, protože jsme byli neustále nabádáni k tomu, že máme o všem mluvit, tak tedy k tomu dnes přistoupím. Děkuji, paní inženýrce. Dál diskuzi pokračuje pan inženýr Roman Kalous. Tak musím říct, že mě teda mrzí, že se diskuze zrovna o tomto tématu takhle rozvířila, že opravdu pan Rajf a ostatní opoziční zastupitelé nás k tomu nutí takto citlivou věc tady projednávat. My jsme se tomu opravdu bránili. Bohužel nic jiného nám nezbývá. Já bych se ještě chtěla obrátit na pana radního Juráše, protože on mi přímo napsal v mailu, že jste se museli začít zabývat nehumánními, ano, opakuji to slovo, praktikami a že jste jim zabránili. Musím říct, že obvinění z nehumánních praktik mě docela vyděsilo, takže jsem se ho zeptala. Cituji, rozumím tomu dobře, že svým vyjádřením sdělujete, že technické služby Jeseník prováděly se zesnulými nehumánní praktiky, nejde o váš názor, ale o nespochybnitelnou skutečnost. A pan Juráš mi odpověděl, ano, přesně tak, rozumíte tomu naprosto správně, navíc tím byl porušen zákon o pohřebnictví, doplním prosím vás jenom dvě věty. Já jsem odepsala, to je z vaší strany zásadní obvinění z porušování zákona a z nehumánních praktik prováděných zaměstnanci TSJ. Předpokládám, že toto své tvrzení můžete doložit. A pan Juráš odpověděl, představenstvo TSJ má veškeré podklady, včetně vyjádření právníka. Na zastupitelstvu bude zařazen samostatný bod. Já tady nikde vyjádření právníka nevidím a vůbec nevidím, že byste doložili porušování zákona pohřebnictví. Takže vyzývám pana Juráše, když takto zásadní obvinění, protože v tom vašem měsíčníku naše město už tak zásadní obvinění není. Tam už je napsané případně neetické nakládání se zesnulými. Ale vy jste přímo napsal, že byly prováděny nehumánní praktiky. Tak.